Takže ahoj, zdraví vás vaše LPS Sydney. Tohle video točím už podruhé, protože jsem si zase neskontrolovala paměť a prostě se mi to vyplo. A už jsem byla v půlce. No, ale jdeme na to teda. A některé obrázky jsou teda dost nepovedený, takže se nedivte, ale jdeme na to, no. Takže já si teda už přesně nepamatuju, jak jsem ty obrázky kreslila, ale vím, že první byla Bella, pak Zoe a pak asi ta ovce, takže tak. Takže tady je Bella, nejde to moc vidět. Bella a tu mám vlastně tady. No, já jsem ji moc chtěla a jo, vím, že LPSonala má taky tohle štěně Bellu, ale když se to fakt strašně hodí. Promiň, ale já jsem ji prostě musela pojmenovat Bella. Takže Bellu. Další je Jessica. U mě je to Janice. To je tohle. Já nevím, co je to za rasu teď. A ona vlastně tady je to ta s těma nohama takovýma, s těma tlapama, ale tahle má ty tenoučký nožičky a ono je to buď starší nebo novější vydání, já nevím. Ale prostě oni to vydali dvakrát. Já jsem většinou kreslila obrázky, které jsem chtěla, takže Bellu jsem chtěla, Bellu mám, Jessiku jsem taky chtěla, mám Janice a teďka tu ovci. Tu bych taky chtěla, ale nemám ji. LPS. Je to celý dělaný fixou, vždycky je to obtažený fixou a ty oči jsou taky udělaný fixou. A je to vybarvený pastelkama. Ta Bella akorát je fixou, protože ona je celá bílá a takže jenom tohle jsem vybarvovala fixou, ten čumáček a okolo toho oka. A tady tohle je pastelkou. Další je tady ten zajíček, toho nemám a líbí se mi, no. Další je tady ta žabka. Mám žabku, ne takovou, ale mám. Takhle. Já mám zelenou. Žabička. Další je tady ten šnek. Šneka mám, ale tenhle je teda totálně nepovedený, protože já jsem to dělala bez předlohy, no a bylo to narychlo, protože jsem neměla co dělat, takže je to takový docela nepovedený, no. Ty sladkosti se mi líbily, ale jinak je to nepovedený. A jako je mu docela podobný. Další jsou veverky, ty se mi strašně líbily, ale já žádnou veverku nemám. Tady je holka a tady je kluk. Ale taky bych chtěla veverku. Ukážu ještě jednotlivě. Tak. Jo, tady to už je nic, to jsem kreslila jenom takovou Azu, já tady mám i někde originál. Je nakreslený, on je teda velký, no. Jsem kreslila ve výtvarce. A tady tohle je jenom oskenovaný. A to je jenom takový, vám to ukážu teda, když už to vidíte. To jsem kreslila Cute Beauty. To se mi moc nepovedlo. To se mi povedlo trošku.
něco kreslila, když se nudím, tak si vždycky kreslím, no tak. Taková holka. Tady je taková nějaká holka. Měla být emo. Tady je taková strašidelná panenka. Je to divný. Ale docela hezký. Tohle se mi docela líbí. Vypadá to docela strašidelně. No, i když. A tohle se mi nepovedlo, to jsem dělala jenom tak narychlo. Teď se pustím vlastně do těch malinkých obrázků. Takže tady to jsem dělala jenom takové narychlo a mně se to nechce vybarvovat, ani se mi to nechce dodělávat. Taková stránka. Nic jiného na tom papíře už není. Tady je takový bulldog, docela nepovedený. Tady je takový ten bulldog. Víte, jakýho bulldoga mám taky? Bulldog je tady. Můžete to porovnat. Má tu nohu teda takhle tu přední nějak divně tam danou. Ale dobrý. To bych totiž strašně chtěla. Já strašně chci bulldoga. Jo, tady je doga, no. Tady, to je první doga. Já vám nemůžu ukázat, co je na té druhé straně tady. Co je, proč mám ten papír z ohlí, je to, že je to vlastně pozvánka na oslavu narozenin, že a já tam mám prostě osobní údaje, takže taková ta doga, ta šedá, já bych chtěla dogu, že jako každý. Takže tady mám, tady je další doga, taková růžová. Jsem kreslila teď narychlo a tak se mi divně vybarvila. Tady je doga, kterou jsem kreslila bez předlahy a vypadá teda dost divně. Vypadá tak jako trošku, jakoby doga, ale v jiném zpracování, no. Takže tohle by byly všechny moje obrázky. A já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, nebo koment, nebo odběr. Už mám 7 odběrů, takže až bude 10, možná bude speciální video. Mějte se hezky a ahoj!